Dobrý den, je tady majitel? Dobrý den, ne, není. Aha, víte, já se s ním znám. Já taky. Trávil jsem s ním hodně času na střední. Já s ním trávím hodně času teď. Mohl bych si tu udělat rezervaci na 8 pro 6 lidí? Dnes v pátek určitě ne, máme plno. Ale já se znal s majitelem. To je mi uprdele. Určitě nechceš, abych mu řekl, jak má drze brigádníky, viď? Takže šup, určitě tam najdeš nějaké místo. Hele, poslouchej, je hezké, že máš nějaké kamarády ze střední, protože vypadáš jako ten typ člověka, který žádné kamarády nemá. Plus tyhle keci a debilní účastí říká spíše o šikanu. No, abych to zkrátil. To, že jste si na střední honili do křížku, neznamená, že se teď seberu a půjdu smontovat stůl a židle pro tebe a tvé imaginární kámoše, kapiš to? Chci mluvit s majitelem. Není problém. Na oba vydej, co chceš. Ahoj Luďku, prosím tě, je tady nějaký tvůj kámoš ze střední a tvrdí, že tě zná, chce rezervaci. Milan se jmenuju. Milan prý. Jo, tenhle kokot, řekni, že máme plno. Máme plno. Jo, já slyšel.